den, děkuju. No tak před zápasem jsem vůbec nevěděl, že mám dneska zrovna třístý zápas. Až mi to řekli kluci, tak jsem trošku znejistil, znervozněl. Samozřejmě jsem rád, že to byl vítězný zápas a doufám, že další zápasy přibydou. Jo, pardon, jsem se cítil velice dobře, neucítím se dobře, takže únava jde stranou a když se ještě takhle vyhrává, takže se cítím velice dobře. Asi soudrženost, kvalita, energie z nás jde cítit a podporujeme se a je vidět, že prostě na tom hřiště nám to šlape, když dneska druhý poločas nám to trošku skřípalo, že jsme byli trošku nervózní, že jsme chtěli potvrdit 3 body po té reprepauze, takže to bylo trošku znát, ale zvládli jsme to, uskákali jsme to a vezeme si odsaď 3 body. No tak bavíme se s ním pořád, děláme si trošku legraci z něho a říkali jsme si, že zrovna dneska by mohl dát už ten gól. No a dal rozhodující, takže jsme rádi, že dal gól a že má nějaký body a doufám, že to bude pokračovat. Strašně skromnej, hodnej, hrozně pracovitý, je vidět, že ještě neví takový ty návyky, který už my jsme na to zvyklí. Dneska to bylo trošku vidět, že byl trošku i nervózní, chtěl to zvládnout, ale dal krásnýho góla a tím se chytnul a klobouk dolů v takovémhle zápase dneska v Jablonci, že to zvládnul, takže za mě veliký plus. Právě, že trenéři s ním hodně mluvili a ukazovali mu na videu, jak se má pohybovat. Když nahoru vystoupíme, tak ten halfback má prostě zavírat a on to dneska splnil na 100%, takže klobouk dolů před ním, že jak to dneska zvládnul a k tomu přidal ještě ten gól. To ani vůbec nevím, že nepadla žádná karta, taky nevím. No, je to vidět, že prostě, že se hraje čistě, že se chce hrát prostě fotbal a je to pro nás jakoby lepší, že nejsou žádný fouly nebo nějaký kritická místa, který by měl VAR nějak hodnotit nebo hlavní rozhodčí, takže za mě plus, že prostě ty karty nejsou, že se hraje čistě a že se hraje fotbal. Tak přimělo to i výborný hřiště, že se prostě hrálo nahoru dolů. První poločas si myslím, že asi 10-minutovka nebo 15-minutovka, kde to bylo prostě nahoru dolů. Že jsme prostě měli několik šancí a druhý poločas prostě to už bylo trošku z naší strany nervózní, že jsme to chtěli udržet za každou cenu ty 3 body. Takže myslím si, že určitě tím hřištěm.